Tak samozřejmě my jsme očekávali, a to se potvrdilo, velice těžké utkání. Domácí dneska hráli kombinačně velice dobře, vytvořili si spoustu příležitostí. Nás v tom utkání mrzí začátek utkání, kdy jsme měli asi v prvních pěti minutách tři přečíslení. Z nich si troufám, že jsme byli všechny tutový, ale potom ty otěže utkání převzal soupeř. Byl v tom utkání kvalitní, kombinačně vyspělé, měli jsme s tím starosti. A dá se říct, že střelenou brankou v přesilové hře a ubráněnýma oslabeníma jsme dneska dokázali uhrát tři body. Nehodnotí se mi to dobře, ale je smutný. Golman nám dá šanci, jak říká tady kolega, v těch prvních pěti minutách jsme, já nevím, jak skoprněli. Místo, aby jsme si drželi nějaký pravidla hry, systém, tak je tyhle pustíme do takových přečíslení. Ten nás podržel, nám dal šanci to utkání obrátit a my jsme byli tam pasáže, kdy si zbytečně komplikujeme a chceme dát nějaký krásný góly, místo, aby jsme vystřelili na prostředku hřiště, jak si to pořád někam nahráváme. A oni si pomohli přesilovkou, nám tu přesilovkou jsme si nepomohli. A to si myslím, že byl ten největší rozdíl v té hře. Tam jsme ke konci, když jsme vytáhli gólmana, jsme měli dvě takové dobré šance a nedokázali jsme překonat ty gólmana.